To si s prominutím, ne? Dneska ledový. Jak? Jo, tak víš co, asi jakoby, když měl nervy, že chtěl tady zabíjet, tak jakoby mu to vysvětlíme, ne? Jak se to má. Jak ty na mě, tak já na tebe, jak se říká. Co se stalo? To je Vojta, vole. Dělat píču. Mám přímo před stranou? To bylo clean jak píča. Come on, dude. Co sej, píčo? Co sejte oba, vy negři? Co sejste oba, píčo? Vy jste takový poti. Tak. No nic, vylašu ti válku, Krabutos. Cože? Co jsi řekl? Ale do píči, vole. Já jsem nezakoktal, bráško, takže... Dneska plot armor, bráško. Dík. Tak já jsem evaporate. Ty jsi kunda. Jak jsi to trefil do píču? Ještě dostane speed boost. Musíš věřit. Já jsem beast, ty píčo. Možná jo, no. Ale možná jsem taky beast. Kamu řekněte mi, jak dostáte plus 180, jsem do plus 170, kam mám tuhle na 2. Aha. Ty pičo! Ty pičo! Kámo, no way, no way. Ještě onoky, ještě onoky, ještě Jo. onoky. Oh my god! 1000, I'm 600. Krabutos jde down, ale Krabutos jde down. Máš zase 170 o těch předtím. Ale Jo. Ten netlej, vole. Ty pičo. Tak ty seš kurva chudá, vole. A fasoval si, vole. to má fucking shield. Jsi dobrý, Vojt. Kamu ale mají... Tak to jste jako Meissneros. Speciál. Ne. Ty vole, Vojto, Ne. Vojto. Demon time. Píčo, dobrý. To mám, ne? Ne, není to dobrý, nemáš. Kámo, když jsem to dal více. Kam já jsem celou dobu muted? Jo. Já tady úplně talking shit. Já jsem jako chtěl říct, že jenom Krabutosova kariéra je over už jako oficiálně. Jo, to je jako, to už jako... To by se měl vydat Tužíme. na hobby horse, by se měl vydat, píčo. Jsem jim Kamu já jsem dropnu tady 300 200 na pozadu a stejně 200 dostal point defense od fucking prvního noha. shit first of all, vole. It's crazy. Co? Co to je za pičovinu? Krabutos going Teď down, mám. kámo, Krabutos going down. Aha, díky. Já spadnu, ne? Nemáš zač, bro. Píču mě tak, jo. Oh, dobrý pič. Jak jsem? Kamu, to je... O můj bože, jak Pič! First time I'm doing it. You know. Kabráška se tough. Já jsem Exis Tentacion, počkej bráška, já mám si Exis Tentacion. Wow. Já jsem ten Exis Tentacion, teďka bráška. Z čeho máš tu omenosku? To nevím, kámo. Lying Get in like... way. You...
Jste slabý kusy, piče. Potom se dostat na early, vole. Já jsem down bad. Oh hell no. Já jsem měl angle. Já jsem měl angle, kámo. A ty jdi do hajzlu, kámo, co mě fokusuješ furt. Left the man speechless, bráško, left the man speechless. Ty piče. Ahoj. Of A ty jak course. máš zase auto, ty kurvo. Jak jsem si někde jsem mohl dál. Ty piče. Man, fuck this. Vojta, nejsiš náhodou ty ten tryhard, to si hraje píča? Ne? To seš ty ale Vojto, kámo. Aj. Kill myself. To seš ty Vojto. Dobrý. Nic. Jako, pičo, toho proklínám toho zmrda, co tam jako dal, kámo, ten. To byl krabutos, že jo? Krabutos tvůj den nastane, bráš. Mu dal? Já jsem mu airhorn, no, to mu Ale to jako hodil na ten máš jako checkpoint. spot, Jo, to je aha, piče, vole. kámo. Počkej, to je No, teda nejlepší flash na světě, kámo. Kámo! Kámo, Myslím, že jsem tam byl. Jo, jo. Ty vole! Jo, fuck pičo, jo. dobrá. Special. Už jsem s tam chvětem. No. Asi Taká hitu flank století. Děláš, vole? Byl PvP, ne? Ty Kámo, pičo. double mini a... Kamo, kamo. A jak to přežil on? Jarvis, save that clip, Jarvis, save that clip. OK, Garmin. Kam on zase vyhraje tu jamku, kromě na piču, kámo, fakt. O můj bože, já jsem... Ano, kámo, to je neskutečné. Víš co mi můžeš, píčo, můžeš, píčo. Kurva. Víš co mi můžeš, Vojto, víš co mi můžeš. Ne, tahle hra je... What? Oh my. A tak jak stojím na místě, kam? What? Tak teď. Jo, tohle je... Jo, tam jiná nedělá nic, fuck. Kámo, ty jsi odpal to vlastně. Kámo. Pičo, ne, kámo. Ne, hlavně, že když ty stojíš vedle ní, tak to neudělá absolutně Ne, fucking nic. kámo, to je prostě crazy, kámo, to jako to Ne, já miluji tuhle hru. Zvlášť, když to hraješ ty, vole. Já skoro To je nevšiml, nejvíc fun time of my life, toto. Kámo, tak já z toho jsem mám peprdel, kámo. To je crazy. Ne, já... To se mi tak no. Čo? Dobrý, ne?